pracuji na benzínce. Jednoho dne jsem odhalil její temné tajemství. Každé ráno je to stejné. Lidé jezdí na benzínky, které se zdají být vždy plné. Viděl jsem, jak se lidé perou, když někdo předběhne ve frontě na placení u pumpy. A nejhorší, co vás jako obsluhu pumpy může napadnout, je plést se do cesty lidem, kteří si objednávají svůj kbelík kávy ke svým pseudovajíčkům zabaleným v těstě se smaženou slaninou jako součást své výživné snídaně. Každé ráno to vypadá, jako by kolem pobíhala armáda mravenců a brala všechny možné druhy potravin a nápojů a následně zaujala svou pozici netrpělivého čekání ve frontě. Máme u nás 3 různé typy lidí. První typ je hlídač hodinek. To je člověk, který se musí každý 2 sekundy podívat na hodinky, aby ukázal, jak moc spěchá. To jsou většinou ti, kteří při odjezdu nasedají do Mercedesu nebo BMW. S tak drahým autem nevím, proč nemají zajištěnou snídaní, i když jsem si naprosto jistý, že si to mohou dovolit. Druhý typ je podupávající kohout. Tihle obvykle podupávají nohou v pravidelném rytmu, většinou mají něco v uchu a neslyší volání své objednávky. Třetím typem je těžce vzdychající. Tenhle člověk hlasitě vydechne, vždy když hlídač hodinek potřetí zkontroluje čas a když je podupávajícímu kohoutovi řečeno, aby se posunul dopředu. Jakoby ho kdokoliv mohl slyšet přes tu hudbu, která hlasitě duní z reproduktoru. Zmínil jsem se už, že tady pracuji? Někdy si říkám, proč to dělám, po všech těch věcech, které jsem viděl. Nejen kvůli těm zákazníkům, kteří tady jsou každý den, ale i kvůli jiným věcem, mnohem temnějším věcem. Ale k tomu se ještě dostaneme. Každé ráno se musím vypořádat s těmihle hlupáky. Pořád se tomu říká agresivita na silnicích, i když to vidíte na čerpací stanici. I když je v podstatě nenávidím, zákazníci jsou vlastně tou nejjednodušší částí mé práce. Chci říct, kdo by nechtěl vyjít uprostřed noci, když je teplota pod nulou a kvílí vítr, vyměnit pytle v odpadkových koších. Protože to se musí udělat zrovna v ten daný čas. A kdo určil tento čas, ptáte se? Manuál, samozřejmě. Firemní analytici provedli studie a analyzovali výsledky pomocí PCA analýz nebo jiných statistických nesmyslů a rozhodli o ideální denní nebo noční době, kdy se mají vysypávat odpadky. Vše je v manuálu. Manuál je tvůj přítel. Manuál je tvůj bůh. Manuálem se musíš za každou cenu řídit. To říká manuál. Takže pokud jde o čištění záchodů, vysypávání odpadků, mytí kávovarů, manuál nám přesně říká, kdy a jak to máme dělat. Když jsem v práci, tak nemusím moc přemýšlet. Nemusím se ani strachovat, že bych nevěděl, jak mám vyčistit záchod. Stačí jen postupovat podle manuálu. Manuál mi ale neřekne, co se stane, když pouze na naší čerpací stanici vypadne proud přesně ve 2:59 ráno
a znovu se zapne ve 3.01. Viděl jsem to už tolikrát. Sledují McDonald vedle nás a jeho světla nikdy nezhasnou. Ještě podivnější je, že bezpečnostní kamery ten výpadek nikdy nezachytí. Zkontroloval jsem nahrávky. Žádný výpadek proudu se nikdy neprojeví. Co se stane je, že se časová známka na videu najednou změní z 2.59 na 3.01. Jakoby ty 2 minuty nikdy neexistovaly. Firemní technici tomu říkají bug a říkají mi, abych to ignoroval. My ostatní o tom ale nemluvíme. Ne, pokud víme, co je pro nás dobré. Ale vím, proč se to děje. Nikomu to neříkám. Ze strachu, že mě pošlou... Víte, je to korporace, kdo nás nutí třást se hrůzou nad potenciálem. Nechat někoho cizího zjistit, co se během těch 2 chybějících minut každou noc děje. Je to něco mnohem horšího. Něco mnohem temnějšího. Něco, co by mohlo... Myslím, že ten nejlepší způsob, jak to popsat, by bylo vyprávět příběh Kennyho. Vím, že když jsem poprvé uslyšel jeho jméno, vzpomněl jsem si na slavnou větu ze South Parku. Ach ne, zabili Kennyho. Kdysi mě to rozesmálo. Teď už mi to k smíchu není. Začal zde pracovat asi před 5 měsíci. Páni, je to už opravdu tak dlouho? Každopádně to byl jen další praštěný puberťák, který po střední škole nastoupil do prvního zaměstnání. Ne, že bych byl mazák nebo tak něco. Začal jsem tu pracovat jen asi rok před Kennym. Práce s ním byla zábava a okamžitě jsme se stali kamarády. Během noční směny jsme se rádi vyřádili. Většinu nocí jsme totiž spolupracovali jen my. Místo bylo obvykle mrtvé od půlnoci do 5 hodin ráno. Spěchali jsme proto udělat všechny úkoly, abychom měli trochu volného času. Nejednou jsme se dostali do bitvy s kuřecími nuggety, které jsme museli uklidit těsně předtím, než dorazila ranní směna. Zjistili jsme, kde přesně nás kamery mohou vidět a schovali jsme se před nimi při vedení našich nuggetových bitev. Stali jsme se v tom dokonce tak dobří, že nám noční ochranka zavolala a zeptala se, kde jsme. Ano, firemní bezpečnostní služba nás sledovala ve dne v noci. Velký bratr se pořád díval. Nejednou jsme diskutovali o možnosti strhnout kamery a navštívit ústředí společnosti, abychom jim je strčili do některých velmi zajímavých a anatomicky nepohodlných oblastí managementu. Ale pokud jde o to, co se stalo Kennymu, právě jsme vedli jednu z našich bitev, když Kenny zakřičel. Šel jsem se podívat, co se děje a zjistil jsem, že se drží za tvář. Dotčeně se mě ptal, co jsem po něm hodil. Řekl jsem mu, že házím jen nuggety. Když se podíval dolů, tak našel onen předmět. Zvedl nugget, který byl rozlomený na půl, ale něco z něj trčelo. Podívali jsme se a bylo tam něco, co vypadalo jako ženský diamantový
zásnubní prsten. Dlouho jsme diskutovali o tom, jak se ten prsten tam mohl dostat. Byl dokonale obalený masem. Myslím, že se to tam dostalo už při výrobě, pronesl Kenny. To by znamenalo, řekl jsem, že někdo byl omylem rozemlet ve stroji na maso. Určitě to byla nehoda. Už když mi ta slova vycházela z úst, věděl jsem, jak směšně znějí. Něco takového se stává jen ve filmech, že? Kennyho oči se upřely na mě a já věděl, že si myslí to též. Vzhlédl jsem a viděl, že jsme v záběru bezpečnostní kamery. Strč si tu věc do kapsy, rychle, řekl jsem. Kenny poslechl a šli jsme uklízet jako obvykle, ale viděl jsem, že ho to trápí. Zapomeň na to, člověče, řekl jsem mu. Byla to jen nějaká zvláštní náhoda. Kolik kuřecích nugetek si z tohoto místa snědl? Řekl se strašidelným výrazem v očích. Na okamžik jsem přemýšlel, protože jsem věděl, že počet je mnohem vyšší, než bych si v tu chvíli přál. Ve skutečnosti se mi při pomyšlení na prsten a potenciální zdroj masa v nugetách udělalo špatně. To je jedno, ale už je jíst nebudu. A co ta ubohá žena a její rodina? A co ona? Řekl jsem a nervózně jsem těkal očima k nejbližší kameře. Nezaslouží si něco víc? Co chceš, abych udělal? Tak najdi její rodinu a řekni jim, že jsme ten prsten našli. Kennymu se rozezářily oči. Přesně to udělám. Počítej se mnou, chlape, řekl jsem a doufal, že mu to bude stačit. Pokrčil rameny a pustil se do úklidu. Ale od té chvíle se změnil. Pokaždé, když měl přestávku, hledal věci na svém mobilu. Nejednou jsem se podíval a on si prohlížel stránky pohřešovaných osob a dělal si poznámky o těch, které byly v naší oblasti. Čím déle to zkoumal, tím méně ho zajímalo něco jiného. Přísahám, že to bylo, jako by se pomalu měnil v zombí. Jediné, co dělal, bylo, že zíral do telefonu a dělal si poznámky. Jednoho dne jsem přišel do odpočinkové místnosti a on tam jen nehybně seděl. Oči měl otevřené, ale zaostřené na nějaký bod v dálce. Byla to ta nejděsivější věc, jakou jsem kdy viděl. Jsi v pořádku, Kenny? Řekl jsem. Pomalu se ke mně otočil a vypadal jako nějaká posedlá panenka. Jo, jsem v pořádku. No, dobře, řekl jsem. Vím, kdo to je. Kdo je kdo? Žena, jejíž prsten jsme našli. Dobře, kdo je to? Pracovala v distribučním centru. Myslíš distribuční centrum společnosti, kde získáváme všechny naše produkty? Pomalu přikývl. Jak jsi to zjistil? Ptali se mě na spoustu otázek. Kdo? Zíral na mě s takovou intenzitou v očích, jakou jsem nikdy předtím neviděl. No, lidi. Jací lidi? Pomalu se otočil a podíval se na jednu z kamer. To není důležité, řekl a odvrátil pohled od kamery
a znovu se mu rozostřil zrak. Jsi v pořádku, člověče? Ano, jsem v pořádku, řekl monotónním hlasem. Je to jen... Dlouho jsem čekal, než dokončí větu, ale jen tam seděl, jako by někdo stiskl tlačítko pauzy. Co jen, řekl jsem. Vyskočil, jako by ho vylekal. Co? Jak to myslíš, co? Řekl jsem. Mluvil jsi a právě si přestal. Opravdu? Ano. Co jsem to říkal? To jsem se snažil zjistit. Co? Zklamaně jsem zavrtěl hlavou. Nevadí, řekl jsem. Odešel a nechal ho tam sedět a zírat do prázdna. Nemohl jsem přijít na to, jestli si se mnou zahrává, nebo jestli se opravdu něco stalo. Opravdu pátral, odkud ten prsten pochází. Opravdu narazil na nějaké lidi, kteří ho tak vyděsili, že se z něj stala zombí. Rozhodl jsem se, že je na čase získat nějaké odpovědi. Když naše směna skončila, sledoval jsem ho domů. Jenomže nešel domů. Zajel do distribučního centra a zaparkoval na odlehlém místě za plotem, kde jeho auto nebylo vidět. Počkal jsem, až zmizí z dohledu, než jsem zaparkoval auto a následoval ho. Chvíli procházelo lesem za plotem, až došel k části, kde v plotě byla díra. Vklouzl dovnitř a já jsem ho následoval poté, co jsem ji ztratil z dohledu. Vyšel jsem za roh masivní budovy a našel jsem ho, jak sedí na piknikové lavičce a kouří cigaretu. Stál jsem za rohem a díval se v němém údivu, protože jsem ho nikdy předtím neviděl kouřit. Přemýšlel jsem, proč by se sem vloupal jen proto, aby si zapálil cigaretu. Odpověď přišla rychle. Dveře skladiště se otevřely a vystoupili tři lidé. Zatajil jsem dech a myslel jsem si, že ho chytili. Ale byl v klidu a dál seděl na lavičce. Ve skutečnosti s ním lidé, kteří vyšli, začali mluvit. Kenny jednomu z nich nabídl cigaretu. Tehdy jsem si uvědomil, že jsou ve stejném oblečení jako on. Společnost totiž neměla jiné uniformy pro ty, kteří pracovali na čerpacích stanicích a pro ty, kteří pracovali v distribučním centru. Pár minut si povídali, pak se všichni zvedli a vrátili se dovnitř, včetně Kennyho. Bylo to úžasné. Vklouzl přímo dovnitř, žádný povyk, žádný mumraj. Napadlo mě, co to sakra? U Kennyho to fungovalo. Tak jsem přišel a sedl si ke stejnému piknikovému stolu. Nevěděl jsem, jak dlouho to bude trvat do další přestávky. Tak jsem zkusil jiný přístup. Zaklepal jsem na dveře. Několik minut nikdo neodpovídal. Pokaždé, když jsem zaklepal, začal jsem být více znepokojený, že se objeví ochranka a zatkne mě za neoprávněný vstup. Konečně se po zaklepání dveře otevřely. Ustoupil jsem, když jsem uviděl, jak tam stojí ochranka. Zaváhal jsem. Studna, řekl velký muž hlubokým hlasem. Promiňte, co? Bylo vše, co mě napadlo odpovědět. Tak půjdeš dovnitř nebo ne? Mému mozku chvíli trvalo, než jsem pochopil, co řekl. Promiňte, ano,
Řekl jsem a prošel dveřmi. Zavřel je za mnou s hlasitým třeskem. Začal jsem si myslet, že jde po mně. Jen mě dostal dovnitř, aby mě mohl zadržet. A já se nemohl dostat pryč. Stál jsem tam, nemohl jsem se pohnout ze strachu, co udělá strážní. Zíral na mě. Jeho oči se zavrtávaly do mých, jako by ze mě chtěli vysát každé mé tajemství. Co si myslíš, že děláš? Řekl. Já nevím, co ti myslíš, ale víš, moc dobře. Řekl a založil si ruce na mohutné hrudi. Ne, vážně nevím, o co jde. Řekl jsem a doufal, že se mi nezačnou klepat kolena. Dobře, nechme toho, řekl. Začal jsem se třást. Nikdy jsem ještě nebyl ve vězení. Ve skutečnosti jsem nikdy v životě nedostal ani pokutu. Ani jsem se nedostal do vážných problémů. A teď jsem byl tady. Vloupal jsem se sem. I když jsem tady nevniknul násilím, jen jsem zaklepal a vstoupil. Zajímalo mě, jestli to soudce vezme v úvahu. Konec pauzy, vrať se do práce, řekl. Ohromeně jsem na něj zíral. Promiňte, slyšel jsi mě. Společnost ti neplatí, abys tu stál. Tak šup zpátky do práce. Ano, pane, řekl jsem. A cítil, jak mi z ramen spadla obrovská tíha. Udělal jsem krok a pak se zastavil. Jak se dostanu tam, kde se zpracovávají kuřecí nagety? Strážný obrátil oči v sloup. Zatracení nováčci, zamumlal. Následuj červenou čáru. Ukázal na podlahu, kde se středem chodby táhlo několik různých barevných čar a mizelo v dálce. Díky, řekl jsem a rychle jsem sledoval červenou čáru pryč od něj. Vedla dlouhou chodbou až k velkým dvojitým dveřím s nápisem Zpracování. Podíval jsem se doleva a doprava, ale po Kenim nebylo ani stopy. Vstoupil jsem dvojitými dveřmi do obrovské místnosti plné dopravních pásů. Rozhlédl jsem se, ale nebylo možné tam nikoho poznat. Každý měl na sobě síťku na vlasy a masku. Neudělal jsem ani dva kroky, když jsem uslyšel. Co si myslíš, že děláš? Oslovila mě žena v bílém plášti. Víš, že bys tady neměl být, bez síťky na vlasy a masky. Nasadila mi na hlavu síťku a na uši mi dala masku. Kde máš svoji pracovní stanici? Řekl jsem a očima jsem těkal kolem, když mě netrpělivě sledovala. Jak dlouho tady pracuješ? Řekla, když viděla mou nerozhodnost. První den. Zalhal jsem. Těžce vzdychla. Nováčky by tady neměli posílat první den. Měli byste si nejdříve projít všechny instruktážní videa. Pokrčil jsem rameny. Počkej tady, řekla. Najdu někoho, kdo tě vezme nahoru a pustí ti ta videa. Čekal jsem dost dlouho, než odejde z místnosti. A pak jsem se začal potulovat po okolí a snažil se najít Kennyho. Procházel jsem kolem řady lidí, kteří třídili kusy masa a odhazovali části, které nebyly použitelné, nebo alespoň nebyly použitelné pro hlavní produkt. Špatné části byly vyhozeny do plastových popelnic. Když jsem šel kolem, viděl jsem v popelnicích pár opravdu zajímavých věcí.
Byly tam malé kousky lesklých předmětů, tmavé skvrny, které jsem nedokázal identifikovat, kameny, drobné a přísahám, že jsem viděl prst. Když jsem procházel kolem, lidi na lince se na vteřinu vzdálili od práce a vrhli na mě ošklivé pohledy. Myslím, že neměli rádi, když jim někdo zírá přes rameno a není to jejich nadřízený. Když jsem procházel kolem nich, někdo mě popadl a přitáhl k řadě lidí vedle. Co tady sakra děláš? Zasyčel Kenny. Hledám tě, řekl jsem. Dobře, našel jsi mě. Tak teď odsud vypadni. Ne, dokud mi neřekneš, co se děje, řekl jsem, když jsem stál vedle něj a třídil kousky masa. Když ti slíbím, že ti všechno řeknu později, odejdeš. Váhal jsem. Moje zvědavost byla probuzena. Co se to tu sakra děje, řekl jsem a hodil kus schnilého masa do koše. Povzdechl si. Později. Teď o tom nemůžeme mluvit. Ušklíbil jsem se, protože jsem věděl, že mi to tajemství neprozradí. Zamračil jsem se na něj, když jsem najednou viděl, jak se žena v plášti vrací a hledá mě. Slib mi, že si o tom promluvíme dnes večer v práci, řekl jsem. Slibuji. Otočil jsem se a odešel od něj. Viděla mě a ukázala na mě rukou. Co jsi dělal na lince, když jsi nebyl řádně vycvičen? Rozhodování. Rozhodování o čem? Že tahle práce není pro mě, řekl jsem, podal jí síťku na vlasy a masku. Končím. Zírala na mě s otevřenou pusou, když jsem vyrazil. Ohlédl jsem se a uviděl, jak mhouří oči na Kennyho. Vrátil jsem se na chodbu a následoval červenou čáru zpět k místu, kde jsem vešel do budovy. Došel jsem k východu, když jsem zaslechl známý hluboký hlas. Rozhodl ses, že to není pro tebe, co? Otočil jsem se a uviděl hlídače, který mě chytil na cestě dovnitř. Ta práce není pro nikoho, řekl jsem. Jo, procházka mezi tulipány to není, co? To je staré přísloví, nevadí. Proč jdeš ven tudy? Najednou jsem si vzpomněl, že jsem na špatné straně budovy. Myslel jsem, že se půjdu projít, abych se nadýchal čerstvého vzduchu. Přimhouřil na mě oči. Rychlým krokem jsem vyrazil ke dveřím. Slyšel jsem, jak za mnou běží. Stop! Zakřičel mnohem blíž, než by se mi líbilo. Neposlechl jsem. Místo toho jsem strčil do otvírání dveří tak silně, že jsem se skoro odrazil zpátky. Dveře se rozlétly a rozbily se o vnější stěnu. Vyrazil jsem do otevřeného prostoru a byl jsem za rohem, než jsem si to uvědomil. Proletěl jsem křovím až k plotu a trochu jsem spanikařil, když jsem nemohl okamžitě najít otevřenou sekci. Strážný mě stále pronásledoval, ale pravděpodobně mě musel na chvilku ztratit z dohledu. Běžel jsem podél plotu, tlačil na něj ve snaze najít díru a každým okamžikem jsem byl zoufalejší. Kdybych uvízl za plotem, chůze podél něj by mě zavedla k hlavní bráně, kde by mě chytili zcela určitě. Potil jsem se z běhu, ale také z pomyšlení na to, že půjdu do vězení. V tom ale část plotu povolila, když jsem na ní zatlačil. Rychle jsem si vydechl úlevou, když jsem prolezl otevřeným plotem na svobodu. Běžel jsem k autu a ani jsem nepřemýšlel o pletivu,
které mi roztrhlo uniformu a kůži. Nasedl jsem do auta a odjel co nejrychleji domů. Až když jsem se rozjel, ohlédl jsem se a uviděl Kennyho auto, jak tam stojí, částečně schované. Přemýšlel jsem, proč se chová tak tajnůstkářsky. Přemýšlel jsem, jestli jsem ho neprozradil tím, že jsem sám parkoval tak blízko k jeho autu. Jak jsem řídil, mé dýchání se vrátilo do normálu a potom, co vyprchl adrenalin, padla na mě únava. Sotva jsem došel domů a padl jsem do postele. Když jsem se probudil, byla už tma. V panice jsem vyskočil a nebyl jsem si jistý, kde jsem, dokud jsem nenakopnul nohu z nočního stolku a nevykřikl bolestí. Jakmile jsem mohl znovu dýchat, naklonil jsem se a rozsvítil. Místnost se zalila děsivou září, která mě nutila myslet si, že tu někdo je. Podíval jsem se na hodiny a uvědomil jsem si, že přijdu pozdě do práce. Neměl jsem ani čas se převléknout, osprchovat nebo tak něco. Jen jsem vyběhl ze dveří a nasedl do auta. Cesta do práce byla jako v mlze. Když jsem tam dorazil s půlhodinovým zpožděním, dostal jsem od svého nadřízeného za uši, že jsem mu nezavolal, abych mu řekl, že přijdu pozdě. Omluvil jsem se a pokračoval ve své noční rutině. Tohle není armáda, řekl, když zamířil ven, ale jestli se znovu objevíš takhle, budu ti to muset zapsat do záznamu. Nebyl jsem si úplně jistý, co tím myslel. Dokud jsem nešel do koupelny a neuviděl se v zrcadle. Moje uniforma vypadala, jako by projela s kartovačkou. Po celé košili a kalhotách byly díry. Můj útěk přes trnité křoví neprošel úplně bez úhony. Při myšlence, že budu jednat se zákazníky a ve srovnání s nimi budu vypadat, jako bych strávil noc bojem proti divokým jezevcům, jsem se přikrčil. Nakonec jsem ale nemohl nic dělat. Musel bych si pořídit novou uniformu, na což jsem momentálně neměl čas. Vyšel jsem z koupelny a málem jsem vrazil do Kennyho. Už si připravený to vyklopit? O čem to mluvíš? Řekl s prázdným pohledem. To není vtipné, řekl jsem. Slíbil si, že si se mnou dnes večer promluvíš. Mluvím s tebou. Ty jsi skutečný komik. Tak to vyklop. Vyklop co? Nejsi vtipný, Kenny. Mluv se mnou. Podíval se na mě a jeho oči se leskly. Vyděsilo mě to. Jsi v pořádku, člověče? Řekl jsem. Jsem v pořádku. Dobře. Co si pamatuješ z dnešního rána? Jeho oči se zaleskly, když se mu v nich objevil ten pohled do dálí. Dlouhou chvíli nic neříkal. A pak to bylo, jako by se probudil ze spánku a podíval se na mě. Šel jsem domů a šel spát. Ustoupil jsem od něj o krok zpět. Ne, člověče, nešel. Ne, šel jsi do distribučního centra. Proč bych to dělal? Snažil jsem se ze všech sil najít nějaké znamení, že si dělal legraci, ale nepodařilo se mi to. A znal jsem ho příliš dobře na to, abych poznal, kdy to myslí vážně. Myslel to smrtelně vážně a věřil každému slovu, které řekl. Řekl jsi mi, že jsi něco zjistil, řekl jsem. Co? Nevím. Řekl jsi, že mi to řekneš dnes večer.
Oči se mu rozzářily zvědavostí. A řekl jsem ti to? Ne, řekl jsem pomalu. Čekal jsem, že mi to řekneš. Zajímalo by mě, co to bylo, řekl a jeho oči se opět rozostřily. Dobře, člověče, děsíš mě. Pak se ozvalo pípnutí, že si někdo objednal jídlo. Musím to jít vyřídit, řekl jsem a zíral na něj, když tam stál jako robot, který se snaží přijít na rovnici. Běžel jsem do kuchyně a začal připravovat objednávku. Když už to bylo skoro hotové, viděl jsem Kennyho, jak přišel k pokladně a zavolal zákazníka. Číslo 38, zavolal jsem a položil pytel s jídlem na pult. Vzhlédl jsem a stuhl, když jsem viděl, kdo si přišel pro tašku. Byl to ten hlídač z distribučního centra. Takže tady opravdu pracuješ, řekl a popadl tašku. Když odcházel, věnoval mi zlověstný úsměv. Můj strach se rozplynul a nahradil ho hněv. Vyběhl jsem za ním ze dveří. Hej! Zakřičel jsem, když se natáhl ke dveřím do auta. Ano? Pomalu jsem se přibližoval. Co jsi udělal mému příteli? Komu? Pokladní! Ukázal jsem dovnitř na Kennyho, který tam stál za pultem a vypadal jako socha. Ochranka se na něj dlouze podívala a pak se mu v očích objevil vyděšený výraz. Musím užít, řekl. Rozrazil dveře od auta a nasedl dovnitř. Co jsi mu udělal? Řekl jsem, popadl dveře jeho auta a podržel je otevřené. Jdi ode mě, řekl. Nejdřív mi to řekni. Jeho oči těkaly všude kolem. Nemůžu s tebou mluvit, řekl, sotva otevřel rty a zíral přímo před sebe. Proč ne? Jeho oči zalétly k jedné z mnoha bezpečnostních kamer a pak se zase dívali přímo před sebe. Vytrhl mi dveře z ruky, zavřel je a vyrazil z parkoviště. Sledoval jsem ho, jak odjíždí, a byl jsem zmatenější než kdy jindy. Pomalu jsem se rozhlédl a poprvé jsem si uvědomil, kolik kamer bylo namířeno na parkoviště. Vrátil jsem se dovnitř a po zbytek noci jsem dělal svou práci a snažil jsem se, aby mé oči nesklouzly k některé z kamer. Také jsem sledoval Kennyho. Sledoval jsem ho a čekal na jakýkoliv náznak, který by mi prozradil, že si dělal legraci. Nic takového jsem ale neviděl. Když naše směna skončila, nabídl se mu, že ho odvezu domů, ale řekl, že bude v pořádku a odjel jako robotická zombie. Byl jsem opravdu zvědavý, jestli to zvládne. Ten den jsem se snažil spát, ale nedokázal jsem přinutit svou mysl vypnout. Nebyly to ani 2 týdny, co Kenny našel ten prsten a začal pátrat po pravdě. Vstal jsem z postele, když jsem spal asi hodinu a dotáhl se do koupelny, když někdo zaklepal na dveře. Otevřel jsem a stál tam ten sekuriťák z distribučního centra. Co tu děláš? Řekl jsem zakalenýma očima. Můžu dovnitř? Nevím, zatkneš mě za neoprávněný vstup? Měl bych. Začal jsem zavírat dveře. Ne, řeknu ti, co se stalo tvému příteli. Zarazil jsem se a znovu dveře otevřel. On vstoupil dovnitř a rychle
Zkontroloval celé místo. Dobře, tak co se stalo? Položil příliš mnoho otázek. Co tím myslíš? Povzdechl si. Už v distribučním centru nějakou dobu pracuju a jednou z věcí, které jsem se naučil, je, že se neptáš. Nechápu to. Tvůj kámoš se ukázal asi před týdnem. Prostě splynul a začal pracovat na lince. Další věc, kterou vím, je, že jsem slyšel pracovníky mluvit o někom, kdo dělá potíže. Zúžil jsem to na tvého přítele a snažil jsem se mu domluvit. Toho dne, kdy jsi tam byl ty, ho vtáhli dovnitř a diskutovali s ním. A toho přimělo jít na mě jako zombí. Ty to nechápeš, řekl strážný. Zdrogovali ho. Co? Mají drogu, kterou užívají a která pomalu požírá mozek, dokud nezůstane vůbec nic. Počkej, oni ho zabijí? Jo, přesně tak to funguje. Ale proč? Rozhlédl se po místnosti, jako by hledal něco konkrétního. Dej mi telefon. Váhavě jsem mu podal svůj iPhone a on pokračoval ve vyjímání baterie. Pokud zjistí, že ti to říkám, budu další na řadě. Co mi říkáš? Pravdu. Jakou pravdu? Že v těch nagetech nejsou kuřata. O čem to sakra mluvíš? Mají systém. Vyjíždějí do ulic s neoznačenými bílými dodávkami, shromaždí bezdomovce a vozí je do distribučního centra. Jakmile je tam mají, dají jim mnohem silnější dávku drogy. Té, na které je tvůj přítel. Zabije jejich mozek během několika hodin. A oni pak zpracují to, co zbylo. Dlouho jsem na něj jen zíral. Takže říkáš, že ty kuřecí nugety nejsou z kuřat. Běžel jsem do koupelny a vyzvracel jsem se na záchodě. Když jsem se vrátil, strážný tam pořád ještě byl. To nemůže být pravda, řekl jsem. To je jak z hororového filmu. Možná budeš překvapen, kolik věcí, které vidíš v hororech, se někde v tichosti odehrávají. Takže chceš jako říct, že můj přítel byl otráven? Kývl. Protože kladl příliš mnoho otázek? Znovu přikývl. Tak proč je ještě naživu? Nevím, možná je to varování pro tebe. Mně? Byl jsi tam taky. Uvědom si, že se k tobě mohou dostat kdykoliv. Mohou ti tu drogu přidat třeba do jídla nebo do pití. Mohou ti třeba poslat dopis s drogou. Mohou ti ji dát na kliku dveří od auta. Chytají nejen lidi z ulice, demonstranty, udavači, kohokoliv, kdo ohrožuje jejich podnikání. Víš, kolik lidí v tomto městě každý den zmizí? Ne. Řekněme, že zpracovávají opravdu hodně kuřat. A co všichni ti pracovníci? Oni neví, že to nejsou kuřata? Dávají jim nižší dávku drogy, jen tolik, aby jim zabránili klást otázky. Rozhlédl jsem se po místnosti. Dobře, kde je skrytá kamera? Jeho oči těkaly kolem. Jaká kamera? No, ta pro reality show, že si ze mě s Kenim děláš legraci. Ty mi nevěříš? Ne,
svěsil hlavu. Nastavuju krk, abych tě varoval. Vážím si toho varování, řekl jsem sarkasticky. Otočil se a šel ke dveřím. Dávej pozor na svého přítele, řekl a otevřel dveře. A hlavně si dávej pozor na bílé dodávky. Odešel a zavřel za sebou dveře. Už byl skoro čas jít do práce. Setřásl jsem myšlenku, která ulpěla v zadní části mého mozku. Co když měl pravdu? Osprchoval jsem se, oblékl a tentokrát jsem stihl do práce přijít včas. Směna byla bezproblémová. Kromě mých neustálých pokusů dostat něco z Kennyho. Ten ale vůbec nereagoval. Bylo těsně před 3 hodinou ráno, když jsem viděl přijet bílou dodávku. Nikdo z ní nevystoupil a já jsem dovnitř neviděl, protože měla zabarvená skla. Pokrčil jsem rameny a vrátil jsem se zpět k práci. O pár minut později jsem vyšel ze zadní místnosti, protože jsem slyšel někoho křičet. Pracuje tady někdo? Zuřil u pultu naštvaný muž. Omlouvám se, řekl jsem. Pokladní musí být na záchodě. Obsloužil jsem ho a pak jsem se vydal na mísy najít Kennyho. Ve svém stavu se mohl klidně někde zatoulat nebo uvíznout ve skříni. O 20 minut později jsem už byl zoufalý. Nemohl jsem ho nikde najít. Dokonce jsem byl v pokušení zkontrolovat střechu, ale přístupový žebřík byl stále zamčený. Začínali chodit lidi a já už neměl čas ho hledat. Mezi vařením a markováním na pokladně jsem měl stále nějaké prostoje. Měl jsem za zbytek směny spoustu rozlobených zákazníků, než konečně přišla denní směna a zachránila mě. Byl jsem dokonce tak pozadu, že jsem zůstal o hodinu navíc, jen abych jim to pomohl dohnat. Po směně jsem šel za vedoucím. Bojím se o Kennyho, řekl jsem. Není mu podobné jen tak zmizet. Možná onemocněl a odešel domů, aniž by ti to řekl. Možná. Ale proč je jeho auto pořád tady? Podíval se na bezpečnostní monitory a jistě. Kennyho auto stále stálo na parkovišti pro zaměstnance. To je divné. Jestli zavolá, dám ti vědět. Díky, řekl jsem a zívl. Jel jsem domů a upadl do hlubokého spánku. Když jsem se probudil, cítil jsem se nejsvěžeji za posledních několik dní. Tu noc jsem šel do práce s očekáváním, že tam najdu Kennyho, jak se mi směje, že jsem se nachytal na jeho promyšlený prank. Ale nebyl tam. Místo toho jsem měl k ruce jednoho kluka z denní směny, který dobrovolně pracoval přes čas. Kenny se 3 dny neukázal. 4. den mě čekalo překvapení. Ráno jsem objednával jídlo a když jsem zavolal číslo objednávky, ten strážný z distribučního centra si přišel pro jídlo. Hej, viděl jsi poslední dobou Kennyho? Řekl jsem. Promiň, znám tě? Řekl. Moc vtipné, vážně. Řekl jsem a naklonil se blíž. Myslíš, že mu něco udělali? Kdo komu co udělal? Podíval jsem se mu do očí a pustil jeho pytlík z jídla. Měl stejný prázdný pohled jako Kenny. Těsně předtím, než zmizel.
Pěkný den, řekl s úsměvem, než odešel. Najednou jsem se cítil obklíčený a sám zároveň. Podíval jsem se na jednu z kamer a její mechanické oko na mě zíralo. Přestal jsem se ptát, co se stalo Kennymu, protože hluboko uvnitř jsem to věděl. Kennyho auto odtáhli z parkoviště. Nevím, kam ho odvezli. Možná má korporace nějaký list na auta, která zbydou po jejich obětech. Nejhorší na tom je, že jim to stále prochází. Přál bych si, abych mohl nějakým způsobem dokázat, co vím. Jenže nemůžu. Bez toho, abych šel do distribučního centra a získal tam důkazy, nemám nic. Z nějakého důvodu stále chodím do práce. Začal jsem si ale hledat jinou práci. Napsal jsem tohle všechno v naději, že to někdy někdo bude moci použít. Že si to někdo přečte a bude vědět, co dělat, aby odhalil tuhle strašnou pravdu. Poslední dobou se cítím unavenější. Možná je to tím, že vím o těch strašných věcech, které se staly, a nemůžu to zastavit. Chtěl jsem do deníku napsat víc z toho, co jsem si pamatoval, ale poslední dobou se mi na to těžce rozpomíná. Už je to pár dní, co jsem něco napsal. Myslím. Nebo je to pár týdnů? V poslední době mám stále větší chuť na sodovku. Úplně na ní ujíždím. Jsem rád, že nám ji společnost dává zdarma, když jsme v práci. Pořád se z nějakého důvodu dívám do kamer. Ale nemůžu si vzpomenout, proč. Četl jsem slova ve svém deníku, ale nepamatuju si, že bych je napsal. Vidím přijíždět bílou dodávku. Musí to být zákazník. Jsou skoro 3 hodiny ráno. Doufám, že přijdou dřív, než dojde k přepětí a vypadne proud. A tady naše creepypasta končí. To, co se stalo s naším hlavním hrdinou, je, myslím, na snadě. Každopádně vám moc děkuji za její poslech. Doufám, že se vám líbila. A pokud tomu tak bylo, zanechte svůj like, odběr, případně svůj komentář o tom, jak se vám tato creepypasta líbí. Všem vám přeji krásný, strašidelný večer.